The Long Dare a Wintermute, já vás vítám u téhle skvělé survivovky a naším putováním tady různýma mapama. Každopádně my jsme stále v chatě Mackenzieho. To je to starce. Možná to není starec, možná je stejně starý jako my. Každopádně je zraněný, dostal svoje léky. Tady má i kleště svoje. No a my se máme vydat. My se podíváme na mapu. Tady do toho průchodu, nebo na další mapu. Do toho tunelu. My jsme na minule šli. Takže, jak se má to s počasím? Tak, to vypadá dobře, počasí, minus 21, pocitová minus 3, lehce nám to klesá. Ale myslím si, že je to celkem schůdné. Každopádně my se tam teda rovnou vydáme. Je to, dá se říct, ta stejná cesta, jak jsme šli minule. My jsme šli do té centrální chaty. Takže to není daleko, já mám potřebné věci u sebe. Vyspat se tam bohužel nemůžu na té chatě, nebo nepřišel jsem na to, když tam sedí ten. No, možná to jde, že bychom spali spolu s Mackenziem na jedné. Těžko říct, každopádně já to riskovat nebudu, mám se rád. Takže my se posuneme do té druhé mapy, tady to vezmeme do kopce. Vy, co jste sledovali dvě epizody zpět, tak víte, jak jsme tady šli. Mezi ty stromy, tady je březový háj, já jsem právě myslel, že nás to pošle tam do té jeskyně, ale OK, teplota začíná padat, ochlazuje se nám, minus 11, výborně, to se nám rychle ochladilo, zvědavé, jaká teplota bude na druhé mapě, nebo na další části, téhle pustiny, dejme tomu. No a jak budeme u tunelu, tak se podíváme, co nás bude čekat. Když se blížíme k tunelu, tady zrovna je vlk a jak na svíňu fouká naším směrem, nebo jeho směrem. Jo, jasně. Takže jsem si podšetřil schválně staminu, aby jsme rychle běhli do toho tunelu před ním a nemuseli bychom s ním bojovat. Tak pojďme opustit temné jezero. No, a jsme tu. A my musíme dojít na druhou stranu a to bude průser. Já to cítím. Minule se šel okruhem a tady mě zabili vlci. Problém je ten, že po cestě máme, mám pocit, jeden vagon. Možná hned proti nám. Nevím, jestli jsou tady vyloženi medvědi. Ale tady dost vlků. Pokud se pletu, tak se omlouvám, opravte mě. No musíme být opatrní, musíme být dosti opatrní. Tam jsou i nějaké chaty, mám pocit napravo. My se ale budeme potřebovat ohřát, nejspíš a... To provedeme tady. Nejradši bych to vzal na první dobrou, doběhl tam. Upravil jsem staty. A vrátil se zpět po cestě. Ale nevím, zda toho budu schopný. Zatím nikoho ani čeho nevidím. Možná jsem jenom slepej. Tam je vlk, výborně, ale nefouká tam tím směrem. Možná bych neměl běhat, ať zbytečně tu únavu nelikviduju. Tyjo, tam je co? Nevím teďka právě, jestli tady po tom ledě se dá jít. Nebo jestli se to propadne. Musíme být velice opatrní. Chata je teda pěkně daleko. My jsme kde? My jsme zhruba v jedné čtvrtině. V jedné čtvrtině? No, tady jsme daleko teda.
housličky nám pěkně hrají. Zkusíme se podívat, jestli tady něco nebude. A hlavně si tady nedá ohřát, což by nám teďka možná bodlo, protože jsme na půlce. Ne, ne, ukáž. Nejde to otevřít, výborně. Tak jsem popravdě myslel, že to bude otevřít něco, že se tady schováme a mám pocit, že to bylo otevřený v survivalce. I když tady bych asi nevylezl, tady dřevo je. Jo, tady to je, tady je otevřeno. Uhlí. Jo, dřevo. Výborně, tady antibiotika berem. To mě nezajímá, prohledáme batoh. Součástky taky ne. Džiny nechcem, svetr nechcem, náboje chcem. Uhlí, dřevo. Pojďme zkusit zapálit, tady máme spacák dokonce. Hele, já ho vezmu a já ho... Too much stuff to carry. Rovnou placenu tady. Protože počítám, že na té chatě pak bude možnost použít. Tak, tady bychom se při horší mohli vyspat. Ale pojďme rozdělat oheň. Hořlavina, máme hořlavinu. Zakládání šance. Peníze. Pochodeň. Dřevěné zápalky. Máme jich až, pojďme. Tak. Přidat palivo, uhlí. Tak, hodinu 30. Já bych to tady na hodinku zapořil. Výborně, jsme vyspaní, jsme ohřátí. Co teplota? Krásných 28 pocitovka, vylezu ven. A 23 pocitovka, jsme blízko. Jo, to bude ještě hoře 23 minut. Že bychom si uvařili tohle ovoce vybrat. Pojďme ho aspoň uvařit, budeme mít teplý, tím pádem se bude mít nějaký možná bav zahřívání. A aspoň pojíme. 14 minut bude hotovo, 35 minut. Úplně peckový. Jak jsme na tom s časem? Máme dobrý den. Ty omrzliny, zakryj si postižené oblasti. Já mám omrzliny. Riziko omrzlin klesá. A klesá dobře, to jsme v pohodě. 15% chladné počasí. Jo, protože my nemáme ty rukavice. Já jsem jeli to. A šálu. Ne, šálu už máme, rukavice nemáme. A ty jsem ještě do teďka nenašel, což je škoda. Minule jsme o ně přišli, když jsem se maroval s vlkem, tam spíš on se mnou a serval jsem něco šlo. Teoreticky tam ty rukavice, ne, nebyly. Já jsem měl vlastně zničené v inventáři, takže o to hůř. Já vypiju trochu vody dokonce, ať se zbavím zase váhy. A vydáme se dál. Tak, sníst. Tak to zdělámne, dokonce nám to přidalo i vodu. Bonus zahřívání, to jsme chtěli. Na pise zhodíme trošku váhu. Já chci jednu věc rovnou. Tebe použít. A necháme tě tady. A pojďme, vydáme se na další část. Protože máme teďka bonus zahřívání, tím pádem nemrzneme. A tam ty vole, vidím vlka. Já ho možná picnu, jako náboje máme, sice ta puška kůrňa, jako ruku na srdce, tyjo, ta puška moc nevydrží. Tam je vysílač na vrchu. K němu nepůjdu a tamhle je druhý vysílač, k němu asi taky nepůjdu. Tam je nějaká chata vlevo. Já bych to možná vzal k té chatě. A nebo že bychom ho picli. Jde o to, že...
21%. Ty vole, já se bojím, že tu pistol budu potřebovat. Když se podívám do té chaptě, no to je daleko, ale je to přímo k té chatě. Ale že bychom udělali takovou okliku. Teď mi zřídlo, ty vole, teď mi zřídlo. Oj. Já jsem viděl, že to nebude jenom tak. Ty vole, teď, hoši, kdybyste to viděli, nebo cítili, tak... Možná i holky jste sledují, tak to není příjemný. Tamhle je další vlk. A to si myslím, že nebude tak jednoduchá cesta. To nebude jednoduchá cesta. My museli přes toho vlka, ty a ne, kašlem na to. Zpátky picnem vlka na kolejích. Já si tam aspoň udělám cestu pro návrat. Tohle nebyl dobrý nápad, tohle nebyl dobrý nápad. Bambus, asi brát nebudu. Bambusu je všude dost, jako na ruku na srdce. Toho najdem. Kolik budem potřebovat. A hold, pít jsem vlka. Jenom vyložený, protože jak poběžíme zpátky z té chaty, ať nemusím řešit, že tady ten vlk je. Tak, teď mi málem zřídlo po druhé, ještě že jsme běželi. Ještě nás neucítil. Ale podle mě brzo jo. Dobrá rána. Dobře já. Zmrzlé srnčí, 100% zmrzlé, no už tam to moc nechal. A na vlka kašlu. Tam ale vím, že byli myslím někde tři vlci dokonce, tam v tom úseku. Zabili mě těsně před chatou, kdyby doběl do chaty tehda, tak... Bych to přežil, mohl jsem pokračovat dál, ale tady jsem chcípnul. Dámy a pánové, tady na té mapě. Po nějakých 55 dnech. Ale já jsem hodně testoval tehda, nebo, jako to skillování. Hodně jsem se jako vylepšoval v šití a takový věci. Spíše aj jsem tu hru hodně poznával v tu dobu, takže to bylo takový jiný hraní. Ne, že bych ji znal teďka líp, ale takový ty teoretický základy mám. No já jsem šel minule tam tím krajem. Tyhle, tady mám strach, že to se někde proboří, musíme jít takhle co nejbliž. Tady to bude muset fakt asi pročistit, no. A jsme v prdeli. Bohužel tady v tom, jako nejde si vylepšovat ve zbraních. Máme infekci. Infekce máme. Doufám, že chcípneš, mate. A my musíme běžet teda k té chatě nebo zmrznem. Jo, ten chcípne, ten dostal dobrou sadu si myslím taky, to sekerou. Já jsem jednou testoval ten nůž a právě to mě stálo dost. Takže ten nůž není dobrý. Není tak efektní. Když kůrňa, jako bolest, dvakrát nebo čaj. Máme červený čaj, nemáme červený, už taky nemám, ty jsem vyplýtval, ty vole, pojďme. Pojďme, jsme v řiti. Možná ta bolest ustoupí. Ten běží, jde si do Aleluja. No prostě jsou levej ve střelbě, co si budem nalhávat, jako.
Že jo. Tady živí další otevřený vlak. Tady kovovej šrot, to nepotřebujeme. Nějaký cedrový dřevo. Tady neprojdu. Jo, ty by se mi bodly šípky, já jsem všechny šípky vyházel. Právě, aby si odlehčil. Je to tady otevřené? Ne, tady to není prostě, to jsou jenom na dřevo kláďáky. Uznou té chaty? Ty vole, to musíme ještě do další mapy. To není dobrý. To vůbec není dobrý. To si teda jak dopadne. No, fakt mám. Aha, to ležba neměla žádný účinek. Uzdraveno bolest. OK, tak jako to zdraví jsme nějakým způsobem zachránili. Teďka jestli zachráníme sebe. Odej z pustého močálu, no, tak to je opravdu pustý močál, ale na tu chatu bych se tam rád podíval. Tady Mystery Lake, vidíte. Jak jsme na tom s počasím, 8 stupňů, v pohoda. Vymknuté zápěstí, léčba, obvaz. Použít. Já pak v té chatě, kde budem teďka, asi chvilku zůstanu. Uvidíme. Já bych tam rád možná vyrobil nějaký obvazy a podobné věci. A kam běžíme? Si děláš kozy, ty vole? Tak tam se asi dneska nedostanem, až do té chaty. Samozřejmě nechci vás ošidit tady o ty úseky, které neznáme. Pak až poběžím zpátky, tak proběhnu tuhle úsek, když tady nic nebude zajímavého. Zaběhnu do té chaty, která byla, potéka bude vpravo po naší ruce, jakoby. A vrátíme se zpátky za McKenzie. Teď samozřejmě je potřeba naše priority najít nějaký obydlí. Což by mohlo být tady někde u toho, ta dílna údržby. Pokud najdu něco dřív, tak se tam zakempím, aby si doléčil zdraví nějakým způsobem. Ještě jste mi někdo napsal, jestli jste to hráli a za jak dlouho jste to prošli, tu příběhovku. Počasí jsme úplně v pohodě, únava jsme na půlce, což jsme proběhli, dá se říct ten úsek, který nás, jak kdyby někdo pískal. Nebo se mi to zdálo. Aha, tak tady bude problém. Už to vidím. Takže jako co? Tady se nedostanu. Mhm. Pecka. Zkusíme se rozhlídnout. To není dobrý nápad. Tam už bych se nedostal. Máme zával. No, dámy a pánové, tak to jsme v řití jak Baťa s devákama. Sesu v pudy. My to musíme zatáhnout tady spodem. Jinou šanci nevidím. Ty vole, zase vlk. Kdyby aspoň viděl, ale... Tady je tak na part, že vy ho kolikrát slyšíte, ale... Ne. Jo, tam je. Žere zrovna zajaca. Pajaca. Tak pojďme ho obejít. Možno. A asi nás zavětřil, což je v řití, Arka za náma půjde celou dobu. Takže doufám, že ne... Ne, dobrý, to šel po zajícovi. OK.
Zajíci, zdechni. Tímto pana zajíce zdravím. A myslíš si, že jsou tam v prdeli, kde jsem byl na začátku? No, tak teďka možná jsme v řiti, protože já nevím kde. Jak se dostat na druhou stranu? Počkej, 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 počkej. OK. OK, já to risknu teda. A něco tady se musí být, ne? Je to, botáme se furt na kraj mapy. Já jsme se dostali. Ale vypadá to, že by to mohla být cesta. A taky, že snad ano. Snad ano. Bohužel, kom toho vlka bude muset ještě jednou. Nejhorší, že mám poslední obvaz, jo. To je to, co mě trápí. Já pak samozřejmě říkám, budeme muset nějakou základnu, kde se zakempíme. A tam si udělám vybavení. Lékárničky, nejlépe najít nějaké prášky, vyspat se, dobít energii, najíst se, uzdravit, aby jsme mohli pokračovat dál. Tady máme teda zával z druhé strany, OK. A zaslyším vlka, hej, tak tady to bude samej vlk. Nebo to byl možná ten spodniž. Vím, že nemůžeme čekat, protože zdraví je přednější, takže... Tady tak jsme schopni se dostat. A tady doprava. Jasně, kolem dvou stromů musíme projít. Raz, dva a doprava. Nic tam nevede. Mapa kecala. Ty vole, vlci. Jelen. Jelene, v survivalu bych o tebe možná se pokusil. V survivalu, že by našel i nějaký na opravu zbraní. Což si myslím, že možná tady v tom survivalu je vyplý. Nevím, to je příběhovce. Kdybychom to našli, opravíme pistol na maximum a jsme happy. My totiž nikdy nevíme, kdy budeme potřebovat na to medvěda. A já bych ji nerad zničil. Jelene, neběž, dávám ti volnost, výjimečně. Vezmu to tu dma. Tam vám ještě ukážu. Já to vezmu hned tady tím údolím. Je to nejbliž. Lesklo korku nechci. Tady totiž mi se to, si to neukázal, nebo jsem vám to neříkal. Na začátku survivalu, když to budete hrát, jsou tady takový stromeček, jak vidíte přede mnou, ty zelený. To sbírejte, to jsou nějaký výhonky. Ty pak vyhoďte na zem. Oni si začnou sušit. A z toho se pak dá udělat, myslím, šipy nebo luky nebo něco takového. Ale musí to být zase usušený tak, jak střeva. Takže to musíte hold do předku mít usušeno. Lokomotiva, dá se vlíct dovnitř? Nejspíš ne. A to je ta, co byla na té úvodní obrazovce? Hele, provazovka. A šípky. Hele, já to teda pozbírám. Protože uvařím si z toho pak hned nějaký další nápoj, který mi došel. A funguje líp jak prášky, protože stačí vám jeden nápoj. Provazovku vezmu. Kdybych našel tři, ideálně na jeden obklad. Máme dvě. A dost jako toho, máme špatnou unavu. Musíme běžet za naším cílem. Počkat, ale... Jako, OK. My jsme se dostali sem a jak se dostanu dál? Jako, vysvětlíte mi to někdo? Tady ma to nikde nejde. Může být tím vrchem nějak, tady ma neprojdu.
Hele, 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 jsme tam. Ale pelka, zápalky, šála máme. Rukavice bych si prosil, nebo budu mít omrzliny. Ty brďo, a je to tady. A jsme v řití, jako Baťa s děvákama. Oh shit. Spencer, nebo jak se jmenoval. Ale udělal nám průchod. To by bral jako pozitivní zprávu. Ano, polární záře. Jako zpátky se dostaneme, výborně. Jsme vyspaní. Dobrá, lokomotiva se suvpůjí. Pojďme zjistit, co se tu děje. Takže... Tyjo, ten se tu dostal, Metuzalem. How goes the war, my friend? War? The war between man and nature, of course. The lights in the sky, you and the bear, the cold, hunger, the old fights returning. Did you scare the bear away? There was no bear when I found you. Perhaps it isn't yet time for your paths to cross? Listen, old man, I'm not sure... You still believe things are going to go back to the way they were? The lights in the sky. Remember, I said they were a reckoning. They're powering the lights around us? Now you see. This can't be. It doesn't make sense. It doesn't make sense, and yet it has happened. So, this is some kind of recurring aurora borealis? Possibly. And it's affecting the electricity, the power? And everything dependent on it. Animating it, or destroying it. Perhaps both. And you knew this was coming? No, but it was only a matter of time. This has all happened before. I've had a lot of trouble with wildlife lately. Is it always this dangerous around here? I've seen many strange things, of course. But the birds and beasts, their rhythms are their own. Meaning? The patterns of nature have been interrupted, broken. Even those who once knew how to read them are now confused. What do you think spooking the wildlife? I can't say for sure, but the lights in the sky may hold the answer. So you think the aurora is influencing the wildlife too? There is much in nature that we cannot understand. Would it be so strange? No tak vypadá to, že rozhovor máme za sebou. Metuzaleme, Metuzaleme. Ještě něco mi řekneš? Nic. Dobrá, hele, já si myslím, že jsme se ohřáli. A potřebujeme se dostat rovně. Tam si myslím. Jasné. Nejlepší obrana. Takže my, a to, já to myslím, dneska ukončím v té dílně a další epizodu se vydáme sem. A pokud nás to pošle zpátky, tak já bych se už tady louzdil a podívali bychom se akorát na nějakou tu chatičku vpravo na té vedlejší mapě. Želky, léky proti bolesti, výborně, to jsme potřebovali. Stáhnu okýnko. Jo, takže světla, elektřina, pravda. To je? Vlk, který se bojí světla, nebo teď jsem to nepochopil? Bojí na seba toho ohně.
od Metuzaléma, který nás nějak podezřele jako doprovází, jestli on není ten medvěd, co? Úvaha. Blbá úvaha. Jako slyším vlka. Dechni, šmejde. Jako mohl se schovat dovnitř, ale ten vlk by se nezdrhl. Je tu něco? Ničevo. To už si děláte, ale prdel. No, já si myslím, že to bude lepší počkat na další epizodu a na další hlavně den, protože já tady vidím pěkný kulový v té tmě. Vy asi dvakrát kulový. Hlavně teďka najít vstup dovnitř. No, teď to schovám. Zapálíme světlo. Tu máme. Super. Oni asi počítali s tím, že budu zraněný. Oni ví, oni mě znajou. Spodní parka, to mě ne. Doufám, že šálek ne, tohle bereme. Vepřové fazole to vyhážu, pak zase co nebude potřeba. Prohledá skříňku, prosím rukavice. Obvaz, látka, mám dvě látky, udělám si však další obvaz, možná budu muset něco opravit. Tak to tady rychle prohlídneme. Bohužel tady asi nemám spacák. Takže je ještě možná větší pravděpodobnost, že budu muset. Je tady nějaký kód, ne, dobrý. Budu muset doběhnout do těch. Pilka na železo, hele, můžu. Jo, pilka tady, teď mi to otevřu, pilka na železo je dobrá akorát tak. Na rozřezávání mrtvol těch zvířat, kde vám to fakt jako pomůže. Zmačkaná poznámka, měsíc zdarma. Thank goodness. Jí do řití, vole, blku. Já bych chtěl ty dveře zavřít, jako kdyby to šlo, nejde. On se bojí i lampy. Náboje! Vy byste mysleli, vás se zepřehlídl ve skřínce. Tak jak tu světlici. Všecko beru, zase vyhážu to, co bude nepoužitelný. A soda. Poznámka, nic. Pojďme se podívat dovnitř. Ideálně, kdyby to byl spacák, ať to můžeme pro dnešek utnout. Dílna, ty krokos. Tady nás to zabije akorát tak. A soda. Hele, prosím tě, oprava ranská sada na pistole, světlice, džerky. Ty vole, v šuplíku na nářadí, džerky a látka. To mi ho vyndej. Nic, noviny nechci teďka. Opustit dílnu, tady páčidlo, jasně, proto jsme se dostali zvenku. A tady určitě bude nějaká skrýž někde. Vychytaná, tady máme pong. Excellent. A když se podíváte tady, vlastně ta výroba, myslím někde. A mi to neukazuje nic, protože to nemám otevřený. Nebo neznám asi nic víc než smyčku. Rádio. Auťák.
Jdeme zpátky na vrchu. Hele, to tu není jen tak. Jo, je. Protože kdyby tady byl survival podle mě, klasický, tak tady byste našli nějakou zásobičku. Bohužel já ji nenajdu, protože... Třeba mohla by tady být zbraň. Právě na takových místečkách bývají zbraně a podobné. Ale jelikož my jedeme danou linii, tak tady ty místa podle mě jsou právě mrtvá. Výborně, tady máme taky... Onibazmek na topení, ale máme tu teplo. Horší je, že nemáme kde přespat. A to bude muset asi vyřešit následovně. Voda nechci, džerky chci. Přežeru se džerků. Což bychom měli začát řešit. Co tu máme nejstarší? Tebe vypiju. Doplním si pití. Tebe ne, tebe rovnou zahodím. Ty jsi moc kaženej, tebe taky zahodím. Ale, to si necháme. Pojďme ne, tohle si sníst a ty druhý džerky chci taky sníst. A tyhle fazole zahodíme, protože nebudu riskovat, že budou pokakaný. Sušený chci. A sušený džerky sníme. Jinak tohle taky zahodím. Aspoň si tak lehce vyhážem. Co jsem říkal, vyhádit, vyhodit tohle, zahodit. Dáme si trošku vody. Kdy máme ještě dva červený čaje. Výborně, tak tím pádem jsme v klidu. Vodu a jídlo jsme trošku dohnali. Tady máme látku, tu nepotřebuju. Ohniště si udělám a... Do prdele, tak to jsem dostal dobrou šlehu. Popálenina. Obvaz a čaj. Dělej. Léky, obvaz. Použít popálenina. Pták a čaj šipkový. Uzdraví, no. OK, riziko mrzlin nám začíná klesat, doufám. Tak, tady je to pěkně v prdeli. That'll come in handy. Doplníme potom samozřejmě olejničku. Signální náboj, OK. Já bych si prosil spacák, který jsem našel tam vedle. Hele, tady je výheň. OK, takže v survivalu dobrý vědět, že tady je výheň a nemusí člověk letět tam někde na jezero, to jsem ani nevěděl. Kvalitní nářadí a těžké kladivo. Což je ne... můžu nářadím opravit tu pistol. A úkony vyčistit. A ne, my potřebujeme tohle, sada na čištění pušky. Dobře, tak to je mi na hovno, kladivo nepotřebuju. Pane, co vy tady spíte? Má tu své džerky, to nechci, rukavice, kde máte? Dobře, taky nic. Na olej doplníme, kus látky, vytvoříme obsah, ty vole. Rukavice. Výborně, máme nasazino. Máme nasazíno, aspoň pracovní, když už nežádný, takže jsme zachráněni. Každopádně, jak říkám, tohle chci, ale... Já si to tady... +1, 5, 0, 9, 0, 25. Dobře, tebe zahodím a... Tyhle rukavice taky zahodím, takže oblečení. Tady baťoch, oblečení, zahodit a zahodit. Jako no, za jiné situace bych ji bral, olejničku neberu. Mohl bych ji využít sice, ale kašlem na to, světlici beru. Telka hraje, dveře, židle.
Noviny. Hele, jeden papír si vezmu, už jenom proto, že budeme potřebovat rozdělat oheň. Možná ne, obnošená větrovka nechci. A tomatovou polivku beru. Co nebudu potřebovat, vyhážu. A, dobře, tady to mám prohlídlý. Za to vyhní. A pojďme ještě sem. Nic, bedna. Motor. Železo, takže tady by se dali udělat bez problému zbraně. Jo, tady už nás to jednou šlahlo. Šlak, aby tě, telefon. Můžu si zavolat domů, prosím. Píchačky, klasika. Hard hat area. What have we here? Yeah, já jsem blbej. Tohle chci a čaj nechci. To pak vyhodím. A to já jsem si obvaz dálky. Tomatová polévka beru, nebo fazole. Vlastně. A tady je kniha. Prohledá skřínku. Jerky beru. Já říkám, já to pak vyhážu. Co s ním, co nebudu potřebovat, vyhážu. A je to. Akorát nevím, pro nás to sem nahnalo. Možná jenom kvůli přespání. My stále nepřespíme, protože, jak říkám, máme tmu. A já to asi ukončím tady v kanclu. Bedna, židle. Šrot, šrot je tady jako... Výborně, postel máme. Takže já se vyspím. A druhý den ráno se vydáme na cestu. Takže díky za sledování, mějte se krásně. Můžete i napsat báseň. Chtěl bych napsat báseň. Takže ohodnoťte, napište komentář. Mějte se krásně a ahoj.